Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám tentokrát z Mendelvillu na Novém Zélandu, takže Kia Ora zase ještě jednou, Honza Březina, začíná nový Alisček a mám tady jako téma tenhle ten externí disk, který se jmenuje ne DJI, jak byste čekali, je to Seagate, což je tady ta značka, je to Seagate Fly Drive. Co je na tom zařízení zajímavý? No, je to společný produkt s DJI, takže pokud lítáte s dronem, tak na webu DJI si tenhle ten disk můžete koupit, nebo si ho můžete koupit od Seagate nebo od kohokoliv jiného. A marketingový materiály vám budou tvrdit, že je to ten nejlepší disk, který můžete spojit se svým dronem. Od čehož by člověk asi jako očekával, že tato krabička se nějak propojí s touhle krabičkou a bude to skvěle pracovat. Takže přátelé, musíte být pozorný, nesmíte dát jenom na marketingový materiály, ty dvě věci se vůbec nějak nepropojují. Realita je taková, že tady uvnitř je úplně obyčejný 2 tb klasický externí hard disk. Což zná, vevnitř se točej plotny, jsou tam hlavičky, když to pustíte, tak je to krásně slyšet. Tady už mám nějaký bordel, protože už to nějakou dobu testuju. K tomu je dodávaný tady ten, ten bumper, což znamená mechanická ochrana, aby když tu věc hodíte na stůl, aby to přežilo, což tomu disku určitě dobře nedělá, ale něco to přežije. A ta spolupráce s DJI spočívá ve dvou věcech. Za prvé je tady logo DJI a je to designově sladěno, takže to X, -ko, co máte na dronu, máte na hard disku, což vás určitě udělá šťastnými. Ta druhá zajímavá věc je, že ten disk má tady ze strany slot na SD. Takže vy, když lítáte, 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 tak když skončíte, tak z dronu vytáhnete microSD, pravděpodobně plný velkých souborů, 4 k videa, ravové fotky a to SD vezmete, strčíte ho do toho disku, což je skvělý. A teď, přátelé, teď se nestane vůbec nic. Teď musíte vzít USB-C kabel, což jsem strašně rád, že je to USB-C, takže to spojení je rychlý, a připojíte to ke svému počítači a můžete přenášet data z té karty do toho disku nebo do toho počítače. V ideálním případě obojí, abyste zálohovali. Takže, aby jsme si v tom udělali jasno, na tom zařízení není vůbec nic sofistikovaného. Je to prostě kombinace klasického externího disku s čtečkou microSD karet. Wow. Pokud jste teď trošičku zklamaní, a tak je dobře, že jste zklamaný už teď a nejste zklamaný až v okamžiku, kdy si to zařízení koupíte, což na diskuzních forech je vidět poměrně často, že zákazníci nedočetli dál, než byl ten titulek, že je to skvěle propojený a pak jsou trošičku zklamaný. A musím říct, že já, když mi přišla tisková zpráva od Seagate a přečetl jsem si ten titulek, tak jsem byl taky strašně natěšený, jak to bude určitě jako bezdrátově komunikovat, bude v tom baterka a bude to úplně geniální, nic z toho se neděje. A ten produkt tak postavený není. Ono taky za 119 dolarů byste asi nemohli čekat, že to bude tak úžasný, jak bychom chtěli. No a po nějakém používání jsem došel k názoru, že to možná není úplně jako blbá varianta. Protože o co jde? No jde o to, že pokud vy máte velkou kartu, já tam mám 64 GB microSD, a máte tam fakt hodně dat, tak ty data chcete jednak nadspat do toho disku, který já používám jako záložní, Zároveň je chci dostat do počítače, protože nechci mít jenom na jednom místě. Takže ten počítač tak jako tak mám. Stejně si chci ty videa a ty fotky rovnou zkontrolovat na počítači, takže mě to až zas tak moc nevadí. No a díky tomu USB-C je ta věc docela překvapivě rychlá. Ta čtečka oficiálně podporuje, ať abych to nepokazil, tak jsem si to tady někde přepravil. UHS římská 2 mikroSD karty, což je druhá nejrychlejší varianta, která může být. Ono upřímně řečeno, rychlejší čtečka by neměla moc smysl, protože ten klasický disk by to stejně nezapsal. Ale díky tomu USB-C vy můžete zároveň číst karty a zapisovat na ten disk a zapisovat do počítače a pořád dosáhnete rychlosti spolehlivě přes 100 MB za sekundu. Typicky se to pohybuje kolem 120, 130, Uh, což je super, uh, díky tomu já jsem teďko stahoval večer nějakých 30 GB videa a, a byla to otázka pár minut, takže v tomhle ohledu to funguje dobře. Uh, je otázkou, jestli takový produkt potřebujete nebo nepotřebujete, můžete si samozřejmě koupit jakýkoliv externí disk a k tomu si koupit čtičku micro SD karet a, a bude vám to dělat úplně stejnou službu, ale budete potřebovat dva kabely, Dva porty, dvě zařízení, které někde nezapomenete. Tamhle vládě moc dobře ví. Jak jsem nervózní, když nemůžu najít čtečku. Dneska ráno jsem nemohl najít čtečku klasických SD karet, tak tady se vám to nestane. Protože ji máte vevnitř a když nemáte ani ten disk, tak pak už nepotřebujete ani tu čtečku. Že jo? Takže tím se to dost zjednodušuje. Takže za mě ten produkt a, jako zjednodušení života a smysl dává. Ekonomicky to úplně nevychází, protože když si koupíte čtečku a externí disk, tak to bude pravděpodobně o něco málo levnější, no ale zase to nebude v tom pěkném DJI designu a nebude to jedno zařízení, takže si můžete vybrat jedno nebo druhý. Prosím vás, drobný varování, návod v té krabici k tomu disku, jediný, co říká, připojte to k počítači a spuste tu aplikaci, co je na tom disku. Více toho z návodu nedozvíte, tak já k tomu přidám tu druhou půlku, tu aplikaci vůbec nemusíte spouštět, protože ta aplikace jediný, co udělá, je, že vás donutí zaregistrovat se k odběru e-mailových marketingových žvástů od gateu, což je super. A pak vám to dá nějaký záložní software, který je dost divný, takže já používám normálně zálohování buď ručně přes Finder nebo přes Time Machine. A nabídne vám to dva měsíce Creative Cloudu od Adobe, což teda upřímně řečeno dva měsíce Creative Cloudu jako, je to hodnota, samozřejmě, je to větší hodnota, než hodnota toho disku, ale já stejně v premiéře nestříhám a kvůli dvou měsícům se registrovat u Adobe, vyplňovat čísla a tak dále, by mi za to asi úplně nestálo. Takže prosím vás, ten software od Seagate od vůbec nemusíte spouštět, nejsou potřeba žádný ovladače, chová se to jako čtečka a externí disk, jako dvě zařízení to vidíte v počítači, a můžete to ovládat jakýmkoliv softwarem, na který jste zvyklí. Takže, přátelé, tolik uh, Seagate Fly Drive. Uh, můžete ho už koupit i v Čechách, já ho mám od českého zastoupení, uh, takže jsme ho měli možnost vyzkoušet a za mě je docela dobrý. Je trošičku škoda, že Seagate nikde neuvádí odolnost toho disku, tak protože na to mám živý data, tak jsme ho zatím neskoušeli ničím přejet, ale třeba v nějakým dalším Alice Checku bychom to mohli zkusit. A jsme teď tady uh, na letišti, za náma je hangár uh, historického muzea leteckého, který je logicky zavřený, protože je neděle. Tady na Zélandu je všechno zavřený, protože je neděle. A jsem strašně rád, že aspoň kavárna byla otevřená, sice kafe zdaleka není tak dobrý jako Starbucks, ale je vynikající. No a slíbil jsem tady kolegům, že, že je pobavím, tak pobavím i vás. Tohle je moje oblíbená australská uh, limonáda Bundaberg. Tohle je dokonce krvavý pomeranč, což na 28. října dává smysl, byť tady už je 29. Ale když jsem viděl, co se odehrávalo ve Vladislavském sále, tak jsem si říkal, že je to stylovka. A tahle limonáda se proslavila zejména tím, že jsem ji krásně protřepal a otevřel jsem ji v autě. Od té doby nám auto krásně mangově vonilo, tak teď to zkusíme s pomerančem. Takže já dám na stranu techniku, abych neměl pomerančovou techniku. A uh, mohl by to být způsob, jak vyzkoušet, že ten disk je, není vodotěsný, ale to my víme, takže já to ani testovat nemusím. A teď, přátelé, otevření trhnutím, to je moje oblíbená činnost. Takhle to vypadá neškodně a už to začíná. A tohle je slušná. Přátelé, vidíte to, když je státní svátek, tak nevybublá. Takže dobrou chuť a mějte se příště. Čau.